Drazí přátelé, vítám vás při dalším krátkém videu na kanálu služby In His Love Ministries. A chtěl bych s vámi sdílet něco, o čem jsem přemýšlel v posledních pár dnech. Víte, o čem jsem přemýšlel? Přemýšlel jsem o tom, v jakém úžasném čase žijeme. A víte, co my, věřící křesťané, kteří očekáváme brzký příchod Pána Ježíše ve vytržení, my v podstatě zažíváme obrovskou radost, procházíme obrovským pokojem, dokonce i když svět kolem nás zažívá teror a strach. A víte co, my jsme jako sůl země v tomto světě, my jsme světlo postavené v tomto světě a Duch Svatý, který je v nás, přítomnost Pána Ježíše, která je v nás, ruka Boha Otce, která se nás dotýká, tak svítí lidem kolem nás v temnotě. A my žijeme v úžasném čase, kdy všechna prorocká slova, která byla řečena o příchodu Pána, se, přátelé, naplňují před našima očima. Dovolte mi, abych vám řekl jednu věc. My jsme vstoupili do prorockého období, prorockého času, kdy Bůh pozdvihuje proroky. A víte co, mnozí nejsou zvyklí na službu proroků, protože oni mají určitý styl kázání, styl, kterým přináší Boží poselství a někdy se to může zdát hrubé kolem stran. Ale já vás chci pozbudit, přátelé, v tomto čase je důležité, aby jsme naslouchali tomu, co Bůh mluví skrze svoje proroky. Proroci vždycky přichází v čase obrovské změny, kdy vstupuje lidstvo do naplnění prorockých slov, která byla řečena. A víte co, Bůh zjevuje věci, které byly skryté doposud. Dám vám jeden příklad. Včera jsem komunikoval se svým synovcem, který, když jsem s ním mluvil naposled o Bohu, o Pánu Ježíši, tak mi řekl, že v Boha nevěří, že je ateista. A včera toužil se mnou komunikovat o Pánu Ježíši a dával mi spoustu otázek. A víte, co mi řekl? Že začal v Boha věřit kvůli času, ve kterém žijeme. Přátelé, toto je úžasné. Lidé, kteří nehledali Pána, hledají Pána, protože se dívají kolem sebe a vidí, že toto není normální čas. A já jsem mu řekl přesně, v jakém čase se nacházíme. A řekl jsem mu, že my, křesťané, máme naději, že Pán nás evakuuje z tohoto světa předtím, než tady vypukne velké soužení. A on chce pokračovat v té komunikaci se mnou. To je jenom jeden příklad, přátelé. Takže já vás chci povzbudit. Možná, že nejste zvyklí na ta poselství, která nyní přichází, ale já chci, abyste otevřeli své duchovní oči a duchovní uši a naslouchali tomu, co Bůh mluví skrze své proroky. Ve zjevení apoštol Jan říká, že Bůh všechno oznamuje svým služebníkům, svým prorokům, co se stane. My víme v Božím slově, že Bůh své děti nebude udržovat v temnotě, ale naopak on k ním bude mluvit, on jim bude zjevovat ta znamení času. A my nebudeme překvapeni tím dnem, nás ten den nepřekvapí jako zloděj v noci. Takže přátelé, toto je krátké povzbuzení pro vás všechny, abyste dovolili Duchu Svatému, aby vás povzbudil, aby vás naplnil pokojem, aby vás naplnil radostí a buďte nadšeni, protože žijeme v úžasném čase. Vše se naplňuje před našima očima. Přátelé, Maranata, buďte mocně požehnaní. Amen.